se z toho snad už zblázním. První solidní stopa je to ve španělštině. Noviny beru. Mohla by to být důležitá stopa. Proč? Halda! Jednu si be... Krutí brko, to jsem se... Co to zas vyvádíš, Lenny? Ty si vážně nedáš pokoj, viď? Cedule s nápisem... Dobrý den. Bueno ser, amigo, to... Vidím, že rybaříte, starý... Blázníte! Tady bych nechytil ani měňavku. Ten prut tady mám takhle už půl roku. Jo, trpělivost je základ. Nemohl by... Ale chlápek jménem Errol, trochu podivín. V jednom kuse někam jezdil v tom svým člunu. Ve člunu, jo. A... To já nevím, mladej, já se nestaral. A nevíte náhodou, milej starý pane, kde je teď? Tak to nemám ani ponětí, mladíku. Když tu byl, skoro jsem se ani nemohl vyspat, jak ty jeho plameny šlehaly vysoko. Plameny? Jaký plameny máte na mysli? No, skoro každý večer dělal táborák a pálil tam nějaký dřevěný podobizny. Párkrát jsem i slyšel, jak u toho ohně vyřvává něco v nějaký hatmatilce. Šel z toho až strach. Na takovém táboráku není nič. To nebylo žádný zpívání, mladej. To znělo spíš jako nějaký mizerný zaklínadlo. Tfu, tajbl. Jo, takhle. Stařík už to... Tak vám děkuji. Není zač. Ty. Kr... Ani. Smr... No jasně, chtělo to prostě pořádnej odér. Zlatý moje ponožky model 1982. Tak, co pak to tu máme? Teď víčko. Moc pěkný. A hele. No, ale tepak. Errol, co bych ne... Ale je tak... Jo. Poč. No. Tak sorry. Tak a... Podívám. Vide. Tady ze strany jsou dveře. Tak jdou. Co je teda bouda? Prud beru. Třeba... Doufám, že v té skři... Herkot, musím se... Sakra, ještě, že se to nerozbil. Ale moment. No jo, je tu spára. Musí tu být nějaká tajná skrýš, nebo co? Vázu dám radši na poličku. A to ber. Na... Velký páčidlo. Tím vypáčím všechno. Pojď. Hergot, vůbec to nejde. Někdo to dobře zapečetil. Chce to větší páku. Spára od tajný skrýš. No, tak tady bych si... Každý správnej jde...
No, do... Páčidlo. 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 Chtělo by to nějak prodloužit páku. Tímhle... Tímhle tím to nepůjde. To na to nemám jak nasadit. Chtělo by to... Položím si tak dřevět. To bych ale držet. Svážu to k... Paráda. No paráda, píplo to. Ernst, pane, to ví, to jsem rád, nepřilo, to ví, co pak? No ví, no a? No ří, oni, no. A nevíte? No to neví. No, do koho jsem? Teď si lehat. Benzín, kanistr beru. Kovová židle. Promiňte, paní židle. Čas. Prodloužím. Teď budu mít. Podívám se. Novina, stačí mít velký nástup. Byla tam nějaká starobylá kniha. No i, ale ta kniha je psaná nějakou divnou šifrou. Budu to muset rozluštit. Promiňte. Ukaž. Tak to je zajímavé. To je tajná pirátská řeč. Mluvili tak mezi sebou všichni piráti ještě za dob bájnýho Řecka. Jak to můžete vědět? Studoval jste na vejšce piráčtinu? Víš co, trhni si, mladej. Já tu nejsem ten, co žádá o pomoc. Jenom by mě zajímalo, jak jste to poznal. Podívej, vidíš tady ty říkal mi to už můj... To je... Bohuž... Kde jsi tu knihu vůbec vzal? U Erola v Chajdě. Vážně? Aha, ten prchant celou dobu jezdil. Kam? No, já jenže stejný znak jako na té knize jsem viděl u majáku. Tady je maják? No jasně, na jednom z těch malých ostrůvků. Teď mi teprve došlo, že on zřejmě jezdíval tam. Možná tam někde schoval i ty moje hodinky. Možný to je, každopádně děkuju. Nemáš zač. To zní zajímavě. K majáku bych... Ale nejdřív budu muset zjistit jeho polohu. Na... Zkusím na... No vydá. A... Tímhle ti... No jo. Tohle to vypadá sice jako dobrý nápad, ale na takovej provaz nestačí ani tenhle nůž.
Ten pro vás je dost úzkej, to nemám šat. Nějak to nechce hořet. Ten pro vás je asi moc tlustej, chtěl... To... Pro vás... No jo, ale ve šroubu je zamotaná síť. To radši ne, to páčidlo je dost těžký a pokud bych ho neuměl dobře ovládat. Tímhle... Ne... Slá... Zajedu k tomu... No jo, ale teď ani nevím, kolik je tam benzín. Podívám se do... Jen bumbej... Za... Nádrž je úplně prázdná. To nemá cenu, zas by to teklo vedle. Kraba moje...